Ty Líšeň prohrála 1-2. Jak bys hodnotil to utkání? Tak z naší strany nevydařený utkání jednoznačně. Dvakrát jsme si nechali dát gól vlastně z nějakých první, druhé akce. A sami jsme se tam prostě nemohli vůbec dostat. Měli jsme 25 rohů, 20 centrů a nevím, jestli jsme měli dvě střely na bránu, tak je to možná moc. No. Takže špatný. Byl tam sporný moment ke konci utkání, kdy po vstřelné brance bylo, ještě předtím teda bylo odmáván out. Byl jsi blízko toho, jak to teda byla ta situace před tou brankou? Jsem byl od toho asi 2 metry, takže myslím si, že celkem z jistotou můžu tvrdit, že to out nebyl. Je trošku s podivem, že rozhodčí, který stojí asi nejdál od celé situace přes 10 hráčů tyčky, že to viděl asi nejlíp, ale na druhou stranu to utkání nám to asi neprohrálo, ono ani 2-2 by nebyl dobrý výsledek tady doma, takže auto nebyl, to určitě ne, ale zase házet na rozhodčího to by bylo taky asi blbý. Když jim poslední dvou utkání prohrála, jednou venku, jednou doma, změnil se něco v týmu nebo ztrácí se nějaká koncentrace, vidíš v něčem příčinu, proč se nám teďka nedaří? Těžko říct, no, ten zápas v Rosicích prohráli jsme 1-0, tam to byl těžký o jednom gólu, dejme tomu se do toho se dá ještě překousnout, ale doma, derby, já jsem hodně naštvaný, že jsme tady tohle nezvládli. Myslím, že se jako něco změnilo, no. Ta atmosféra v kabině je furt dobrá, že jo? My chceme skončit do třetího místa, furt to máme ve svých rukách, ale musíme začít vyhrávat, no, a začít dávat góly. První je stále Výškov, je tam nějaká reálná šance, že bychom se dostali na patu Výškova, nebo už je to daný vítěz soutěže? Daný vítěz to určitě není, protože já nevím, je to 7 bodů, jestli dneska vyhrajou nebo zítra mají 10. My teď jedeme k ním a tam se ukáže, jestli na to máme nebo ne. Musíme se zvednout a teď se láme chleba, no. Když to tam něco urveme, musíme tam vyhrát, pojedeme tam vyhrát a když to tam vyhrajeme, tak můžeme s tím ještě něco dělat. Jestli tam prohrajeme, tak už samozřejmě to bude pryč. Ale chceme tam určitě vyhrát. A myslím, že to je reálný. Takže děkuji moc za zhodnocení utkání a přeju hodně štěstí ve Výškově. Já taky děkuji.